Vítejte ve městě Vratimov. Toto město se nachází asi 10 minut od Ostravy, to znamená, že vše potřebné máte na dosah rukou. A proč jsme dneska tady? Nachází se zde víceúčelový areál, který je na prodej. Je to statek, který byl kompletně zrekonstruován v roku 2012. Jste zvědaví, co se ukrývá uvnitř? Pojďte se tedy podívat. Pracujete rádi z domova, nebo třeba o něčem takovém sníte? Potom je tato nemovitost pro vás ta pravá. V domě je kanceláří, což je podle mého ideální například pro malou firmu. V domě je dostatek prostoru pro zaměstnance, například kuchyňka, kde si můžete udělat dobrou kávu. Právě se nacházíme ve společenské místnosti, která je vybavena rustikálním nábytkem a velice pěknými kachlovými kamny. Od práce si můžete oddychnout v této krásné sauně. A nebo taky ve vyhřívce v bublinkách. V tomto areálu jsou dvě bytové jednotky. Pojďme se teď podívat, jak se tady bydlí. Samotná zahrada pozemku pak vybízí k využití pro letní firemní akce či brainstormingy. Zároveň zde zbývá spousta míst na parkování. Už na začátku jsem zmínila, že tento pozemek je opravdu obrovský. Možná se ptáte, co všechno ještě tento objekt skrývá. Pojďme se na to podívat z ptačí perspektivy. Že tento areál skrývá spousta možností pro nového majitele. Je zde kousek jakákoliv občanská vybavenost, kousek na autobus, kousek na vlak a do Vratimova se dostanete i pohodlně po dálnici autem. Mně nezbývá, než se rozloučit a počkat na další telefonáty a dotazy.